Eliška Remešová, psychoterapeutka, lektorka, facilitátorka a máma. Ahoj Eliško, vítám tě tady u nás v našem super skvělém studiu Podskalská 14. Ahoj, zdravím. Eliško, hned na začátek mě zajímá první věc, která mě napadne, když se řekne psycholog, psychoterapeut. Je, jaký to je, když tady to svoje zaměstnání oznámíš někomu jinému, že ho děláš, vytváří to v lidech strach, nějaký obavy? Setkáváš se s tím? Setkávám, vytváří stále. Um, myslím, že to je o hodně lepší, než to bylo dřív. Si pamatuju, že jsem jednu dobu, když jsem chodila na vysoké do baru, tak jsem to neříkala. <laughs> Přesně vzpomínám, že to vždycky reakce byly, bude... aha. <laughs> a odcházím. A konec. Když jsem říká, to není dobrý, takže jsem to často neříkala, nebo jsem si vymýšlela něco jiného. Bylo to je jako jednodušší pro ten, hmm. pro ten, večer. A teďka je to... Myslím, že už se místo strachu tam do toho mísí i nějaká zvědavost. Tak to mě přijde jako dobrý signál. Uh -huh. Je že to takový, že se začínají lidi víc ptát, jaký to je, co to znamená, uh -huh. jestli mám teďka plno v uh -huh. téhle době. Takže už je to jako, už začíná tak jako... A či myslíš, že to je? Myslím, že se o tom víc mluví, že už jako začíná. Myslím, že pro naši generaci už to je, uh, nechci říct ještě běžný, ale myslím, že už je to jako součást života, že se to jako mm. může stát, že v určitý fázi života potřebuješ psychoterapeuta nebo psychologa, takže už se na to lidi jako koukají tak jako, aha, tak asi to tady je, asi to možná není tak zlý, možná to někdy můžu mm. využít. Když se bavíme jako generaci našich rodičů, tak tam si myslím, že ten strach je ještě velký. Mm. Co myslíš, že to tabu jako prolomilo v minulosti nebo v té blízké minulosti? Myslím, že hodně pomáhá, když o tom mluví slavní osobnosti, že to se hodně uh -huh. daří, že tam máme kolem nich takový ten tu auru toho, jsou to jako skvělí lidi, jsou slavní, mají jako úspěch, mají skvělé životy, uh -huh. a pak najednou tam přijde ta rána, jako i oni uh -huh. chodí uh -huh. na terapii, i oni něco řeší. Tak to si myslím, že pomáhá moc že se lidi tak jako připodobňují, tak když můžou oni, tak můžu i já. A třeba si myslím, že v tom loňském roce ta celá situace pomohla. Hmm. Že vlastně já paradoxně doufám, že celý loňský rok pomohl se jako vydat tou dobrou cestou ve smyslu, že to o zdraví společnost, že nad tím víc hmm. přemýšlíme, jak trávíme čas, co děláme. A tudíž i to duševní zdraví teďka mělo jako velký prostor. Hmm. Hmm. Mě tam zavojalo to téma minulý generace rodičů. Já na terapii chodím taky a vlastně teď přemýšlím nad tím, jestli jsem to našim vůbec říkala. Uh -huh. Já... Vlastně to nevím. Možná asi ne, ale kdo ví, možná někde nad panákem, někde na chatě jsme se o tom bavili. Ale vím, že často lidi kolem mě, kteří na terapii chodí taky s tímhle, měli vlastně obrovský problém, že to v těch rodičích vyvolává velikánský strach. Mě by zajímalo, jak to komunikovat, aby mm -hmm. to přijali, jako, že to je běžný, že to je prostě, chodím mm -hmm. k zubaři, chodím na gynekologii, chodím k terapeutovi. Mm -hmm. No, já bych začala tím strachem, vlastně, proč tam ten strach jako je. A vysvětluju si to, že jedna věc je to něco, co se dřív považovalo, že jo, jako musím být blázen, abych tam chodil. Mm -hmm. Takže vlastně nějaký jako obrovský strach z toho, ty moje dítě. Je blázen, tak si myslím, že tam je druhá rovina toho strachu. Jestli moje dítě je blázen, asi za to můžu já. Uh -huh, uh -huh. Takže nějaký jako pocit viny, možná pocit selhání, možná nějaký jako to. A třetí věc je, jako, co se vlastně stane teďka. Jo, jako obrátí se to proti mně, přijde vlastně, bude tam řešit uh -huh. mě, ještě v těch filmech je to takový jako podpořený, za všechno může tvé matka. Že? Jo, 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 jo. Tak si myslím, že tom tomu jako hodně uh, se cyklí. A co s tím? No. Um, jak to komunikovat? Já si říkám, že to vždycky asi se jako odkomunikuje tak, že to něco způsobí. Jo. Hmm. Ale asi říct tele, cítím, že to teďka potřebuju, pomáhá mi to řešit někde jinde, Pomáháme se bavit o nějakých věcech, ale nemusíš se bát, jako mám se dobře jinak, jako funguju. Vlastně tam dávat nějaké to ujištění a možná No, asi tak. Přijde mi dobrý to, asi mi dobrý to říct. Já si myslím, že je to jako fajn se tím učit. To i vlastně říkat, že díky tomu pořád pomáháme té společnosti mm. se ozdravit víc. Um, ale taky ty reakce rodičů někdy jsou velmi odmítavé. Já mm. myslím, že taky v pohodě to jako nějak vzít, že za to, to už já nemůžu, že to už se mnou nesouvisí. Mm. Že to tak má. Jak, tohle, jak vlastně ten tvůj job, tvoji práci vzali tvoji rodiče? Jak se na to dívají, na to, co děláš? Jo. Je to pro ně jako ta holka pracuje s bláznama, nebo jako ta holka pomáhá ne, ne. lidem? Nebo... Já si myslím, že to i dost ovlivnilo, protože moje máma, když jsem byla na střední a začala jsem už se na psychologii připravovat, tak se dodělávala vysokou a vybrala si na základě toho andragogiku a vzdělávání mm -hmm. dospělých. Takže už tam vlastně psychologii měla, už se k tomu dostala. A i když mě vychovávala, když jsem byla malá, tak četla. V té době Matíčka, což je jeden z jako nejuznávanějších českých dětských psychologů. Takže si myslím, že měla vždycky k tomu nějak jako blízko a že to se promítalo i v té její výchově a v jejím stylu komunikace se mnou. Takže to nebylo takový překvapení. Že já jsem se vlastně s psychologem poprvé potkala, když mi bylo 13-14, kdy vlastně máma, když jako naše se rozváděly a máma si říkala, nebylo by jako dobrý to nějak jako ošetřit, nějak ji opečovat v tom, vlastně zjistit, jestli něco nepotřebuje. Zároveň se to nějak, jsem byla asi v osmičce nebo na základce a, a pamatuju si tam situaci, kdy jsme se nějak pohádali v rámci té třídy a já jsem odcházela s tím, že jsem jako zastávala nějaký jako názor proti všem mm -hmm. a že jsem jako přišla domů z toho hodně nešťastná a nějak, to jako, nějakou dobu to kulminovalo, protože to bylo nějaký téma, co se tam třeba týden řešilo. A máma jako řekla, Hle, já nevím, nevím, co s tebou, nevím, jestli ti vlastně jako pomáhám teďka, tak mě jako objednala k terapeutce, psycholožce tehdy. A pro mě to bylo jako obrovský wow, tahle práce vlastně. A tam to myslím, že to i začalo, to, že jsem to chtěla dělat já, jo, ale že vlastně jsem si říkala, Ty, jo, to je skvělý, že se někdo objeví, probere to s tebou. Já jsem to tam všechno řekla, a ona mi řekla, no a nechceš, nechceš to zkusit, jako se jich na to zeptat, proč to tak máj. Já jsem přišla do školy, zeptala jsem se, ono se to vyřešilo. Říkám, cool, to je super práce vlastně. Jakože to můžeš takhle někomu uh, změnit vlastně to, jak se má. Jo, takhle jednoduše. Takže si myslím, že mě máma naopak spíš tomu vlastně přivedla, že u nás doma to bylo vždycky něco jako součást, že to je jako možný, je to podpora, je to nějaká péče. Takže teď naopak to uh, toho spíš asi využívají. Jako rodina, víš, jakože je to dobrý mít v rodině psychologa. No jak to vypadá tady no. to využívání? No, no, no takže prostě volá, a říkají, hele, teďka řešíme jako, uh, nevím, když jsme řešili jakýkoliv, že mám neteře, uh, synovce, tak, takový to, teďka se mu nechce do školy, tak co s tím, jak ho přimět, jo, nebo teďka nejí, co s tím. Takže se jako spoustu věcí teďka se ověřuje vlastně u mě spíš tak jako... Je to po té duševní stránce takhle v pořád. takže je to hezký, takže rozhodně já se jako, jsem se potkala s velkou podporou doma. To, dělám je suplá, to je super, to je pokroková maminka, jo, to je hezký. Jo, jo. Jak, j, jak si udržuješ ty hranice ale potom v té rodině, aby to nebylo jenom já jsem Eliška, která řeší vaše problémy nebo nějaké potíže a situace? Chodím na terapii. <laughs> Jasně. <laughs> Myslím, že to je nejlepší řešení. My máme teď jako, jako, náročný uh, rodinný období, že tam máme nějaký, uh, nějakou diagnozu, teďka čerstvou a vlastně to, že můžu chodit někam na podpornou terapii hmm. a vylívat si kyblík jinde, pro mě znamená, že v té rodině zpátky můžu být Eliška a ne hmm. takže, takže to je důležité. To no. je skvělé, že jsi sama příkladem no, své vlastní práce. Tak my bychom měli, že? My jako... Vy musíte? Nebo no, měli no, byste. A, tak kde není policajt, není uh, přečin jo, jo, jo. asi. Takže uh, nás jako nikdo nekontroluje, ale měli bychom. Ano, mělo by to být součást naší praxe, že chodíme na naše individuální terapie, že chodíme na supervize, že tu naši práci neustále reflektujeme s někým dalším. Uh -huh. Takže tohle dělám. A máš ještě nějaký jiný způsob psychohygieny? tvoje práce jako v mojí představě je, poměrně dost náročná, můžeš se setkávat se spoustou emocema, které je těžký od sebe, nebo můžou se dotýkat třeba i něco, něčeho tvýho vlastního. Mm -hmm. Jak ty s kým pracuješ? A um, mně přijde, že se těch emocí hodně bojíme ve společnosti, jo? že to, co i teďka řekla, mm, pro mě, takže první věc, co mě na tom napadá, je, já bych se měla od těch emocí jako držet dál, mm. Ale mně vlastně přijde hodně důležitý je prožít a přijmout s těma lidma. A ve chvíli, kdy vlastně tam jsem a je to moje práce, tam vlastně být, vytvořit tam nějaký bezpečný prostor a vytvořit tam prostor pro to, aby si tu emoci uh, odžili, tak uh, emoce jsou nakažlivý. Takže samozřejmě ve chvíli, kdy ten klient je smutný, nebo je zklamaný, nebo prožívá bolest nebo prožívá um, nějakou velkou nedůvěru v něco, pocit viny, tak to se samozřejmě dotýká mých emocí. Já si to umím jako představit, prožít to s nima, ale díky tomu prožití já už si je potom od nich nemusím utíkat a schovávat. Oni mm. prostě odplynou, protože to je pro to vlastně, to mě to kouzlo těch emocí. Že oni to jsou, ty je, je přijmeš, ty je prožiješ a oni jsou pryč a oni tady nezůstávají s tebou. Oni tady zůstávají jenom tehdy, když je nevidíš, když je nechceš vidět, když se od nich právě držíš dál. Takže v tomhle ohledu není třeba pro mě nějak zpracovávat ty emoce. Spíš jako dobrý myslet na sebe ve smyslu odpočinku. Mm -hmm. Že mě pomáhá prostě chodit ven. Já jsem třeba ráda, že teďka uh, Ida spí v kočárku každý den, takže je prostě skvělý, že mám každý den dvě hodiny venku. Uh, a je jedno, jestli prší, sněží a svítí sluníčko, takže to mě pomáhá. Pomáháme uh, pomáhá mi prostě večer občas jako vypnout a nedělat už nic. Mám takový ty fázy, kdy čumím do blba, třeba 10-15 minut, jenom proto, abych jako vyčistila tu hlavu a odpodnětovala se zase zpátky. Takže tohle všechno pomáhá, no. Mně mm -hmm. to připomnělo jedna moje kamarádka, taky terapeutka. My vyprávěla, že měla u sebe na sezení pár, který řešil, že podle té slečny, ten muž jako nedostatečně projevoval svoje city, nezapojoval se do nějakého jako jejich společného života to říkám hodně obecně, já jsem u toho nebyla, i ona byla Jasně. dost obecná, ale o co jde, že ona si uvědomila, že ta terapeutka, ta kamarádka, že to pak přitáhla vlastně domů, že jí začalo to stejný vadit na tom jejím partnerovi mm -hmm. a někdy po týdnu zjistila, že to vlastně má od těch svých klientů, že to mm -hmm. jako v ní něco jako probudilo a ona se to přetáhla domů. Mm -hmm. Jestli se tohle děje, vlastně možná spíš než ty jako samotné emoce, které se stanou v tu chvíli no. na tom místě, jestli třeba ty témata se ti někdy přetaví do tvýho života, mm -hmm. ať už partnerského nebo tebe samotný, no. jako tvého světa vnitřního. A děje se to na úrovni té konfrontace s tím, nebo tý, toho zrcadla. Jo, že mně přijde, že se to jako nevytvoříš. Že vlastně ve chvíli, kdy ty něco prožíváš v tom životě, nebo ve chvíli, já jsem konkrétní, když prostě mě se něco děje doma, nebo se něco děje ve mně, tak je... A myslím, že stejně jako všichni, jednoduchí to třeba jako přehlížet, nebo to nevidět, nebo se snažit to nějak řešit jinak. A pak prostě slyšíš to, jak ten klient tomu říká jinak, má u toho jiný prožitky... M do, nějak to dobře formuluje a ty si říkáš, že to je zajímavé vlastně to, co jako mi říká, pak na tím samozřejmě přemýšlíš dál. A ve chvíli, kdy se ti to neděje, tak to steče dál. Ve chvíli, kdy se ti to děje, tak to tam samozřejmě zůstává. A to je to něco, co má smysl potom si rozpracovávat na ta individuální terapii nebo na té supervizi, jo? že vlastně jak zabránit tomu, že to moje přenáším na ty klienty, mm -hmm. což je za mě jako první nebo nějaký znak profesionality, že to opravdu nedělám, že jsem jako vědomá o tom, že si tohle reflektuju, že tam jsem v nějaký metapozici a uvědomuji si, tohle je moje, ne, ne tvoje. A, takže to děje asi, asi jo, asi kdyby se stala jako i mýho muže, tak ti řekne, že, a, vlastně, a vlastně nevím, co by ti řekl na tohle. Tak se ho zeptáme. Tak jsem, Nikdy. Něk, něk, někdy <laughs> se někdy. se zeptat. Ale přijde mi, že to spíš pro mě jako upozorňuje na témata, se kterými třeba nejsem v pohodě já. A to, co mě pomáhá, je, že mi trvá nějakou dobu, než to otevřu. Že vlastně si v tom chůlku sem mapuju, jestli je to moje nebo není. Jestli je to jenom něco, co uh, brnká na nějakou srovnávací notu, že si řekneš, ty, jo, jak to, že oni to mají takhle, my to máme jinak. Mm -hmm. Ale vlastně čekám, co to se mnou dělá. Čekám, jestli mi to nakonec potom vadí. Až musím si to, já bych to vlastně možná taky chtěla mít jinak. A pak je to pro mě cesta to zase otevírat a, a pracovat na tom svém příběhu, na tom svém vztahu a svém prožívání. A nebo si řeknu, ne, tohle vlastně není moje. Jako, mm -hmm. uh, Oni to mají jinak, já jsem se v tom něčem našla, ale vlastně vím, proč to mám jinak, vím, proč fungujeme jinak, nebo proč soukromně, jako sama za sebe, to chci, uh, chci mít jiný. A pak to dokážu pustit. Mm -hmm. uh, ale když se mě to drží, tak, tak uh, jdu za kolegama já. No. Stalo se ti někdy? že jsem musela nějakého svého klienta, jak to říct, no, opustit, je možná moc silné slovo, mm. ale prostě s ním ukončit spolupráci. Ptáme se na to, mm. rovnou řeknu, protože je to taková jako spíš popkulturní otázka, jo? protože v těch filmech a seriálech je to vždycky hodně často jako fakt přehrocený. Jo? Buď Uh, přesně. Buď se prostě do sebe zamilují, yes. nebo je se stane prostě z toho klienta příšerný psychopat, který chce vyvražit celou jako rodinu no, no, no. toho terapeuta a tak. Uh, já si představuju, že to někdy nebude, nebo může se to stát, mm. ale že to nebude tak dramatický. Mm. Ale zajímalo by mě, jak, jestli, se, jestli tyhle situace někdy nastaly, nějaký mm. jako podobný, nějaký jako rozloučení se s klientem a Jaký to vlastně je? Jak pro ten klient může mít i třeba z toho nějaký nepříjemný pocit, mm -hmm. jak se s těma jako konfliktníma situacemi v práci vyrovnáváš? Jo. Já jsem klienty opustila jenom, když jsem odcházela na materskou. Mm -hmm. Vlastně jinak se mi to nestalo, že bych měla pocit, že mm, to ve mně něco spouští, nebo že třeba tomu klientovi nejsem užitečná, takže mi dává smysl to jako ukončit nebo ho předat někomu jinému. A, ale když jsem se dozvěděla, že jsem těhotná, tak jsem vlastně musela začít komunikovat s všem svým klientům v určité doby. Hele, máme nějaký, jako, máme nějaký jasný deadline vlastně, máme prostě nějaký jako omezený čas. A v tu chvíli jsem se na to hodně ptala, jestli chtějí se mnou pokračovat, mm -hmm. um, anebo jestli chtějí třeba už teďka kontakt na někoho jinýho. A, bylo to hlavně u těch stávajících, to bylo jednodušší, že tam si myslím, že to jako nějak přirozeně brali. A mám pocit, že se to i trošku jako zefektivnilo, že nějak cítili, že tam vlastně je nějaký jo, jo, konec, nějaký kde deadline. už se jenom nebudou mít. Tak jako, že měla pocit, že se tak jako víc snaží to vyřešit. Ale když se ozývali noví klienti, tak tam jsem to jim to říkala. Říkám, hele, mám jenom 3-4 měsíce, komu jako můžeme to zkusit, ale já vám nemohu zaručit, že, tam jako, že to do té doby vyřešíme, nemohu vám zaručit, tam s váma budu. Um, může se stát, že to potom budete muset vyprávět celé někomu jinému, jak jste na tom, chcete si najít někoho jiného nebo ne. Hmm. A, a dávám tady to rozhodnutí těm lidem. Uh, v jiné formě se mi jako je neopouštěla, ale taky tohle hodně komunikuju na začátku, že mně přijde, že klienti, když už se rozhodnou, že jako do terapie jdou, tak je to často takový jako záchvat odvahy. Hmm. Jo, že to je nějaký moment, kdy se něco děje, často je to takový moment, kdy si říkají, takhle už to fakt dál nechci, nějaké možná pomyslné dno, nějaký jako hodně špatný moment, kdy napíšou a přijde mi, že jsou v tu chvíli velmi mm, jako zranitelní na nějaké odmítnutí, že v tu chvíli vlastně musí přijít ta podpora, hmm. která řekne, je to dobrý krok, děláš to dobře, teďka v tom vydrž. Takže já na tom prvním, a tam mě přijde právě velmi citlivý, že se může stát, že ten terapeut nesedne a že je to vlastně odradí od té práce. Mm. Takže to je něco, co já se snažím na tom prvním setkání hodně komunikovat a říkat, ale budeme se bavit o těch niterných věcech, budete si možná přicházet na věci, které jste nikdy jinde neřekli, možná se nikdy za ně budete stydět, že je chcete říct, nebo že nad těma přemýšlíte a je hodně důležitý, aby vám bylo dobře tady se mnou, a jestli to necítíte, tak je úplně v pohodě uh, mi to napsat. A já mám seznam kolegů, které vám můžu doporučit. I z toho, jak vás třeba navnímám a tak. A, ješ, a já to nevezmu osobně, tak se nebojte mi to říct. Mm. A přišlo mi je hodně důležité tohle jako opečovávat, aby to tam vlastně nenastalo. Mm. Protože, no a asi věřím tomu, v tom, že ve chvíli, se to děje totiž ve mně, tak se to děje i v tom klientovi. Jasně. Víš, že jako Jasně. když cítím, že ten klient jako se mnou... Že mi ně, jako něco nesedí, tak nesedím ani já jemu. Hmm. Takže se tohle snažím hodně už na začátku ošetřit. To je skvělé. Ty jsi říkala, že jsi uh, opouštěla klienty předtím, nebo ve chvíli, kdy jsi otěhotněla. Teď už jsi rok a půl, máma. Hmm. Jak, to jde? <laughs> Jak to jde vyrovnávat vlastně tu. Uh, profesionální nebo nějakou tu pracovní část tebe a tu mateřskou a ptám se na to naprosto otevřeně, protože to řeším i já. Mm -hmm. A mm. přijde mi, že to moc nejde, <laughs> že to je prostě, že už to na to smrti jedno bude tak a po druhý jinak, ale zajímá mě, jak to prožíváš no. ty. No já si říkám, jak ten život bez dětí byl jednoduchý, mm. co jsme řešili. Mm. Vlastně to je pro mě asi největší aha. Jako, že ta zkušenost je nepřenositelná a že nechápu, jako v kolika jako velmi jednoduchých situacích jsme vnímali jako problém. Přitom byla možnost jako kdykoliv kamkoliv dojet, kdekoliv přespat, cokoliv vyřešit, zůstat déle v práci, mm. že to všechno bylo tak jednoduché vlastně, že to bylo jenom o tom, že jsme se my sami bránili nějakými jako vlastními strachy, limity jo, a tak. Tak to vnímám jako velký rozdíl, že teďka je tady někdo jiný, kdo tě potřebuje a kdo jasně nastavuje hranice. A, a myslím, že v něčem mi tohle hodně pomohlo, že, mm -hmm. že se teďka hodně učím říkat ne na věci, co nedávají smysl pro mě, které jsou třeba zajímavé, a dřív bych je vzala, co kdyby náhodou, jakože dobrý kontakt, zajímavá pomoc, mm -hmm. zajímavý projekt. A teďka si říkám, ne, to nemůžu brát prostě všechno, jako jsou věci, které. Dávají smysl, kde jsem užitečná, kde asi můžu pomoct. A pak je podle mě spoustu věcí, kde by mi jenom ego uh, to chtělo vzít a říct si super, mám tady tohle. A říkám si teďka, mm, už to není zodpovědný, není to fair vůči ním, není to fair vůči mně, není to fair vůči dceři. Um, jako kašlu na to komunikuju, to na začátku. Ale hledám to ještě pořád, ten balans. Hmm. A my jsme to zkusili vlastně, když bylo dceři rok, tak, jsme, tak jsem si našla chuvu na jeden den. Říkala jsem si, že chci stálého člověka, který tam bude s náma. I proto, že vlastně nechtěla jsem mi dávat do nějakého, nějakého zařízení. Koně jsme to řešili s Adamem, jako jak to uděláme, jestli jako on třeba si sníží úvazek nebo ne. A pokud jsem si říkala, že to asi není zatím reálný, takže mm. prostě zkusíme prostě najít na někoho jiného. A, a testovali jsme to tak, že jsem asi dvě nebo Tři první návštěvy tam byla s nima a jenom jsem mapovala, co se děje, jestli to ona zvládá nebo ne. No a my máme velmi extrovertní dítě, které... Uh, mám radost z toho, že se cítí dobře s lidma, takže to vypadalo, že to klaplo dobře, že si sedli. Má, má naši chovu moc ráda a mě ten den pomáhá zase si vzpomenout, kdo jsem já. Mm -hmm. To cítím, to je pro mě hodně důležitý. Je něco, co ti chybí? Uh z doby před rodičovstvím? Hmm. Chybí mi asi spontánnost v tom. Chybí mi takový to, že můžeš v pátek večer si říct, tak zítra ráno jedeme na dva, na tři dny někam. Mm -hmm. Někde přespíme, budeme venku, a zbalíme se, pojedeme na hory. Nebo takový to, že se řekneš, někde jsem se zapomněla, můžu tam zůstat. Tak, tak to mi chybí. Že už je tam takovýto vzadu, že jako zabezpečit, mm -hmm. jako bude mít co jíst, má dost oblečení sebou. <laughs> jo, prostě, jak to jo, jako jo, vymyslíme. Jo. Ale zároveň. Já mám pocit, že jsme si to nemohli líp načasovat, vlastně. Protože paradoxně ten loňský rok byl pro mm. mateřství asi nejlepší. Možný. Ve mm. smyslu, že se nikde nic nedělo. Jo, jo, jo. Takže v tomhle jako ačkoliv samozřejmě se děje, jako velký rodinný tragédie na mnoha stranách a to období jako takový je samozřejmě jako náročný a těžký a asi ty důsledky budou dlouhodobý, tak pro sebe tohle bylo jako velmi úlevný, že jsem jako necítila velký strach z toho, že mi utíká život. To říká hodně matek, hmm. který jsou čerstvé matky v jo. minulém roce. Jo. A i spoustu lidí šlo do druhého dítěte, vlastně, jako, by v těch, jako těch, ten 22, jako baby boom, velký. Ty jsi ještě říkala, že rodičovství je nepřenositelná zkušenost. Mm. To je tako, taková větička, kterou jsem slýchala vždycky hodně. A ještě předtím, než jsem měla dítě, teď ji slýchám možná ještě víc. Souhlasím s tím. Jenom uh, mám pocit, že tím, že tady tu zkušenost si prožije velké velký množství lidí, že by se tomu mohlo víc věnovat před, neď? Uh, to taky, aha, to aha. taky, no, to, no jasně, jako v něčem jo, ale to je taky podle mě jako ten život mimo komunity a v tom, mm -hmm. v tom jako svém uzavřeném mm -hmm. světečku, že opravdu jako předtím, než jsem já měla děti, tak dítě, tak jsem, uh, jsem moc jako s rodičima nepotkávala a když už jo, jako myslím s nějakýma kamarádama, co měly děti, tak mě vlastně vůbec jako to nezajímalo, že mm -hmm. já jsem se na to neptala, nebo jsem se maximálně vyslechla. Ale to, o čem jsem chtěla mluvit, bylo, že uh, tím, že tu zkušenost má velký počet lidí, tak uh, a ta zkušenost, i když je vlastně po každý trochu jiná, protože každý máme to dítě úplně jiný, tak je to nějaký téma, o kterém lidi hodně vědí. Mm -hmm. A generuje to různé nevyžádané rady. By se jim mohla, jestli jestli si ty s něma jako setkala, a pokud ano, jak se s něma jako vyrovnávala, nebo vyrovnáváš, mm -hmm. se to pro tebe nechám to být, mm -hmm. nebo se to něčeho dotýká. No, mě že téma nevyžádaných hrad obecně jako hodně zajímavý fenomén. fenomen. Což se teďka hodně, i tím, jak to terka otevřela moc hezky, mm -hmm. na jiné témata. Myslím, že se to hodně řeší. A mně přijdou asi důležitý i ty nevyžádané rady. A co s nimi dělám? No, jako. Mm. Myslím, že o spoustě z nich mám svůj názor a zhazuju si je ze stolu. A. Někdy to jako vysvětlu, proč si myslím, že ta rada není dobrá. Že u některých lidí, u některých rád, u některých témat se to jako dovolím a jdu do toho a říkám, hele, já to cítím jinak, dělám to jinak. Mm. A u některých rád prostě jenom řeknu díky a a, <laughs> a čau. A čau. A je to proto, že pořád vnímám, že ty rady jsou jako míněný dobře, i když jsou jako nevhodný. Mm -hmm. Víš, že vlastně si cítím, že já tam vlastně pořád cítím nějaký zájem. Jo. Jakože třeba teďka se mi stalo dva dny zpátky, jsme poprvé udělali okruh bez kočárku ven. Jako velké poprvé. Mm -hmm. jedino. A šli jsme do, do obchodu vyzvednout balíček a do druhého obchodu na, nakoupit pečivo. A byl to takový jako trouhelník, který byl. Bych... Ale a to jsou velikánský dobrodružství najednou. To celodenní výlet. Byl to trouhelník, který prostě za normální okolnosti by si měl za 20 minut hotový. Zašli hodinu a čtvrt. A, jo, jo. Obdivovali jsme úplně všechno. A bylo to pro mě moc prima. Ale že jsme. Uh, ale bylo to teďka ty dva dny zpátky nebo tři dny, když všechno začalo tát. Mm -hmm. A my jsme den předtím měli s Adamem konverzaci na, na téma padající sní ze střechy, mm -hmm. Jo, a jak se to má řešit, nemá řešit, a tak jako, bylo pro mě docela inspirující, protože jsme nějak řešili, jako, jestli se mají volat policajti, nebo nemají. Jo, tak jsem to jako, to mi vůbec nenapadlo na tím takhle přemýšlet. Tak jsme to nějak uh, se o tom bavili a teďka jsme šli ven s tou uh, celou druhý den. A já jsem celou dobu tohle měla v hlavě. Víš, ale takový to, jako, že koukáš na ty střechy a vlastně nevíš, mm -hmm. jako. Takže jsem ji vždycky držela tak jako dál. Říkala jsem si, když jsem viděla ty mokré fleky, jakože jsem se vyhýbala těm mokrým kalužím na té ulici, abych věděla, mm -hmm. kde to padá. Ale přesně se stalo, že kolem nás prošla starší paní a řekla: Pozor, padají ty věci se střechy, jo, jo, jo. máte ji tam moc blízko. A, a já jsem říkala: Jo, děkuji, děkuji, hlídám si to. A šla jsem a vlastně jsem si jako říkala, první chvíli to bylo, jak to. Ježiš, nejsem blbá, přece jako, mám dítě, chápu, že to tady padá. A to. Ale pak jsem si vlastně říkala, co mi tím chtěla říct. Ona mi tím nechce říct, že jsem nezodpovědná jo. matka, že jo. jdu po ulici. Ale vlastně mi tím jenom říká preventivně, tohle se může stát, že? Takže jsem vlastně byla ráda, že jsem jí jenom poděkovala, hmm. protože to přesně bylo ta nevyžádaná rada, která ale možná je 99x nevyžádaná a posté možná může hmm. někomu pomoct hmm. něčem. Jo, to, tak tady, tady to mi, tady ten příklad mi přijde, že tak jako je to spíš zájem té paně, to vlastně no. jako nebo pro mě by to bylo, bylo vlastně docela milý. Hmm. Mně se třeba děli věci, z toho pamatu tolik a nevím, já jsem to připahovala, jak jsem malá a jak jsem chodila, že nenamalovaná a tak hodně jsem zhubla, já jsem vypadala, že mě je prostě sedmnáct a mám malý dítě. A stávaly <laughs> se takové věci, jako jsem šla nasmíchat, teď já jsem ho nosila v tom nosítku a teď prostě najednou z metra vyběhl chlap a začal na mě řvát, ať si... Kurva, poři, pořiďte si ten kočár, teď to dítě zabijete! A takhle do mě valil. A já jsem, úplně, jsem absolutně jako nechápala, co se děje. Myslím si, že jako na takovýhle situace obecně jako ty konfliktní už nějak reagovat umím. Ale tohle bylo pro mě úplně... Že člověk vyběhne z metra, kterým jede někam, prostě úplně jinam, aby se prostě mě seřval za to, že zabijím svý dítě. A Vlastně jsem těch, těch jako, situací měla strašně Těm... moc a, a většinou jsem se tomu jako spíš zasmála nebo jsem s tím šla dál. Já myslím, že to víc bolí možná od těch lidí, kteří jsou blíž, jako jo. od rodiny nebo tady. tak, že tady ty jako, kolem jdoucí jsou takový jako zpestření toho kojícího dne, hmm. než jako něco úplně šíleného. Hmm. Tak asi moje výška mě, mě chrání. Možná jo, ale, ale možná to jo. To se mi nikdy nestalo. Já furt něco, já se furt, to nestalo, furt. furt, Pak další nejde. paní, ta tems, tak jako vedle mě pod fousy možná je i měla, říkala, chudák, chudák rodiče. A já na ní koukám a říkám, jak chudák rodiče, ještě to řekla chudák. <laughs> Říká, jak jako a ona. No jo, takováhle mladá musí vás živit. A já jsem opět, prostě víš, jako že Takovýhle prostě úplně šílený, no to je jedno, to ne, dneska to není o mě, ale že vlastně mě to zajímalo, protože jak stejně, jako říkáš, i ta Tereska Pešková, která otevírala to téma, kdy už budete mít děti a tak, který může být hodně zranitelný, tak i tohle mi vlastně přijde důležitý, mm. že ty matky jsou na začátku samé no právě vůbec. No a to je právě věc, která mě taky zajímá, co tě překvapilo na, na mateřství, Jestli něco tě překvapilo, nebo možná i taky trochu vyděsilo. Hmm. Přemýšlím. Ale co mě. Já jsem četla v těhotenství knižku uh, Setkání s vlastním stínem, takže Mateřství, mm -hmm. Setkání s vlastním stínem, přesně nevím, jak se to jmenovalo, je to od, od Maitrey na Karatovství. A to bylo pro mě hodně zajímavé že jsem si vlastně říkala, jo, to je vlastně pravda, že to mateřství jako vyvolává ty příležitosti, to, to zrcadlo, podívat se vlastně, co řeším já, jak to mám já, jo, co, ty ambice, strachy a tak. Takže jsem, a myslím si, že i tím, že mám psychologické vzdělání věnuju se tom tématu, tak si myslím, že mám jako velkou výhodu v tom, že jsem si na spoustu věcí takhle jako teoreticky přišla. Mm -hmm. Um, takže mě jako asi nepřekvapilo nic jako ohledně jako samotný, ale co mě možná spíš tak jako zalarmovalo, bylo práce s nějakým vlastním vztekem. Vlastně. A myslím, že to je téma, a jsem ráda, že to teďka tady říkám nahlas, protože mně přijde, že to je téma, o kterém se vůbec jako nemluví. A je to jedno z dalších prostě velkých jako pandořiných skřínek, který ty společnosti je. Jo, že vlastně ve chvíli, kdy s tím, nebo aspoň já to tak jako vnímám, že s, je jako, že u té mámy hodně platí to stokrát nic umořilo osla. Mm -hmm. Víš, že vlastně, když seš tom, že vlastně ve chvíli, kdy si někdo půjčí dítě na tři hodiny a to dítě tři hodiny pláče a nevíš, co mu je, protože uděláš celý to kolečko potřeb a o to dítě pořád pláče a vlastně, když by to byl dospělý člověk, tak si řekneš, tak nemá svůj den, je to v pořádku, prostě mm -hmm. ale tím, že o to dítě jako potřebuješ pečovat a cítíš, nebo to dítě to taky potřebuje, aby se o něj pečovala, že? Ale cítíš tam tu odpovědnost, že vlastně my jsme odpovědní za to neko well-being, za tu osobní pohodu toho dítěte? Tak ve mně se jako jako že se tam uvědomu ten pocit viny. Mm -hmm. A tu bezmoc jako teďka nemůžu s tím nic dělat, nevím, co se děje. Jo, a že jsem na začátku měla ty strachy jako tak jsem jako úplně vlastně špatná mm -hmm. máma, dělám to jako úplně blbě. A, a ta snaha tomu porozumět, jako tak co se teda vlastně děje, kde je ta příčina. A mně přijde, že nic z toho není užitečný. Mm. Že vlastně úplně jedno, proč se to děje, jako, i kdyby jsi jako přiznala, že jsi špatná máma, tak jako, a co, jak, mm. jak to řeší tu situaci. A že vlastně ta možnost se od toho jako odstřihnout, od tady těch pocitů, co to vyvolává, a vlastně si jenom říct, no tak nemá svůj den, a já tady dokážu s ní v tom být, tak to mě překvapilo, že se to jako musím učit víš, že jsem nějak čekala, že tohle tam bude samo a vlastně mě hodně vyděsilo, když jsem se jako poprvé slyšela, jak jsem jako vyklepaná vlastně nebo, nebo když jsem uh, jako někdy v prvních měsících uh, už jako po těch, po těch jako hodně nespavých nocích jako zakřičela uhum. a vlastně jsem si říkala ježiš, co se to děje, uhum. proč se to děje, já co nechci dělat uhum. jako kde to je, proč to tam je jo, takže tohle bylo pro mě jako velký aha, a vlastně jsem si říkala, že když tohle řekneš venku tak pak se jako že se sypou na to všichni jako, ježiš, ale je to tvoje dítě, máš ho mít ráda a přece nic nedělá a to. A vlastně s tím vším souhlasíš, ano, je jako, je to tvoje dítě, máš ho ráda, nic nedělá, je to všechno v pořádku, přejde to, je to jenom fáze, ta rada, mm -hmm. rada. Ale myslím, že víc toho přijetí a ty možnosti si jako na to zanadávat, jako je to těžký tohle a, a vlastně děláme jako věci, které možná nejsou správně, ale vlastně už tu chvíli nevíme, co jiného dělat, jo, že? my mm. přijde, že se v tom moc nepodporujeme vzájemně. To rozhodně souhlasím. Mm. <laughs> Nikdy jsem slyšela, našimi to říká moje kamarádka, nebo jsem to někde četla, že jako rodič jsou souzená podle těch nejhorších momentů. Jo. No, Aha. což mi přijde ta úplně tragický tady no, ta věta, <laughs> ale v něčem tomu rozumím, protože uh, nejčastější, moje zkušenost, nemusí to tak být, dostáváš jako reakce na svý rodičovství v těch jako vyhrocených momentech, který se dějí někde na ulici, nebo v krámu, nebo jo. prostě to dítě, jako ve chvíli, kdy to dítě jako nefunguje, tak jak by mělo, jo, prostě, jo. prostě má nějaké emoce, v tobe to taky něco vzbudí jo. a teď tam jako roste těch emocí tak moc, že už toto okolí jako nezvládá, prostě. A, a proč to říkám? Teď jsem Jsoum se kamarádka, dostala. Kamarádka, že ty moment. ano, ano, ano. Uh, no, a jak, no jasně, a ty pracuješ s tím teda tak, že si řekneš prostě, hle, je to jenom, jako, jako jenom moment, prostě nemá svůj den a jdeš od toho dál, nebo máš i jako. Ne, ale já vy že to pořád učím a hledám tu správnou tu. To, co se teďka, nebo to, co mi začalo fungovat v tom prvním roce, je, že jsem si začala uvědomovat jako celou tu cestu do, k tomuhle momentu, hmm. že to jako není dobrý, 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 dobrý boom. Ale že to je vlastně jako, hele, je to dobrý, ale, je to dobrý, ale už cítím, že už jako do přesílu, už cítím, že už jako mi ztrácím trpělivost. A vlastně si v tu chvíli, když je možnost ji jako předat třeba Adamovi v tu chvíli, abych já se mohla zase zpátky a, zazdrojovat, používám od Bartáko, takové, se moc líbí ten mm -hmm. jako zazdrojovat se, dát si zase zpátky trošku jako odfrknout si, tak se dokážu vrátit a jsem zase jako čerstvější, a to znamená třeba jenom to, že si zajdu na záchod vlastně. Jo, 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 rozumím. Jo, ale je to prostě mm. jenom ty, ty dvě minuty, tři minuty, kdy se člověk přesně prodýchne, jo. napije, jo. vyčurá, nají, cokoliv jenom, aby prostě nadýchá čerstvého vzduchu a vrátí se zpátky. Tak to mi pomáhá. A pak v těch chvílích, kdy v tom jsem, tak mi pomáhá se jako říct, vlastně jako by si sama sobě říkat to, co se teďka jí děje, Není, protože něco já. Jo, není to tvoje jméno. Vlastně, jo. To mm. Znamená, v ní se teďka něco děje a mě tam, já mám jinou větu, která je jako, jako můj mantra, a to je, že fakt ty děti je třeba milovat nejvíc ve chvíli, kdy si to nejméně zasloužej. Mm. A to mi jako hodně pomáhá. Že si říkám, tak tohle je teďka ten moment, kdy potřebuje tu lásku cítit mm. hodně. Takže mm. teďka, když když já budu poslouchat to, co se ve mně děje, tu vinu a ten vztek, tak se od ní akorát odpojen. Mm. A jediný, co způsobím je, že to zvětším. Ale když to teďka prostě jenom budu. A budu zpracovat sama se sebou. Vlastně ani nemusím pracovat s ní, protože se jenom držím. Že? Hmm. A říkám, tak teďka pracuji sama se sebou, teďka pracuji se svým dechem, teďka pojď se dostat ty do pohody, protože skrz tebe se ona může vlastně tohle naučit. Hmm. Tady tu kontrolu, tady to, jako, tu regulaci a to. Ale je to teda strašně těžké. Je to jako, to úplně ti jako rozumím to, o čem mluvíš. a Znám to sama moc dobře. A hmm. Někdy to jde, někdy to jo, nejde. Jo. A už jsem se naučila se jako odpustit, když to. Jo nezvládnu, když prostě jo. zařvu a no, prostě odejdu do druhého pokoje. a prostě nemluv na mě, prostě nech mě bejt, protože je. já teď se už jako přestávám ovládat, je. už to jako nejde. A podle mě ještě rozdíl, jestli ta scéna, jako ta, ta, scéna se děje venku nebo vevnitř, když jste sami. Jo, že třeba pro mě je to těžší, když se to děje jenom, když jsme spolu my dvě. Uh -huh. Vlastně. Jo. Protože já, že mě venku, já vlastně zjišťuju, že pro mě ten, jako to okolí není tolik důležitý v tom. Jo? A že tam vlastně vnímám spíš jako na co se jako připravuju, myslím, že jako dcera teprve teďka začíná mít ty první jako záchvaty. Jo? Mm. Že teďka to máme jako měsíc, kdy jí někdo vezme hračku nebo jí něco mm -hmm. se nechce dát a ona mm -hmm. jde do jako úplné hysterie. A pro nás je to, jako myslím, že pro nás jako rodiče je to šok, protože my dva jsme oba jako velmi klidní vlastně, mm. že u nás se musí dít něco opravdu jako strašně velkého, abychom jako to dali najevo v nějaký jako v expresivní podobě, jo. Takže já vždycky říkám, jako u nás musí být podnět 10 z 10, abychom reagovali jako 8 z deseti. Mm -hmm. A Ida to má, takže jako stačí 1 z 10 podnět, ale je, je to úplně naplno. A já jsem to na začátku vlastně hodně jako na ní se napojovala, protože říká, že říkají, že děje se něco strašného. Mm -hmm. A teďka jak už ji znám jako osobu, tak si říkám, aha, ono to není tak hrozný. Jenom ona prostě projevuje extrémně radost a zároveň extrémně mm -hmm. prostě naštvání, takže pro nás oba, si myslím, zadáme. To znamená, jako, nenasedatý na to, protože my, když tohle děje se nám dvěma, tak víme, že už je to fakt průšvih. Mm. Takže já se připravuju vlastně teďka už na to, že ona bude ta, co bude jako pěstičkama na zemi v obchodiáku jako prostě mlátit. A říkám si, a co mm. bude? Já tam prostě budu jenom stát a počkám, až to jako projde, až to z ní jako odteče, mm. a pak ji vezmu a obejmu. A vlastně už se, a vím, že to bude těžký, ještě jsem to jako teoreticky nezažila, ale už teďka vlastně zpracovávám to okolí, aby mě to potom nenutilo dělat věci, co nechci. Hm. Hmm. Vlastně. Hele, a třeba taky ne, jako, víš, třeba taková... Ta no, třeba se, to ne třeba se to, nepodaří. Mně se to zatím ještě někdy vlastně pořádně nestalo a to jsem si myslela, jo. že mám to dítě, který to dělat bude. Ale... jo, tak fajn. A je to třeba. vlastně docela klid, jako jasně, že se stál spousta věcí, ale jako takový ten echt, jako záchvat, prostě to, co znáš, jako z vyprávění, nebo jsi to někdy někde viděla v byle, prostě, jo, jo. A to není product placement. Jo. Tak, naštěstí ne. Já ještě. Snad. <laughs> ještě mám jednu otázku k tomu mateřství. Myslím, že to je téma, který se jako už potvírá, ale zároveň by mě zajímala tvoje zkušenost i skrz tvojí práci. Jenom jedno slovo, šestky nedělí. Mm -hmm. co, co, jako, jak, jaký pro tebe bylo to období po tom porodu? Pro mě krásný. Mm -hmm. Já mám moc dobrou zkušenost. Já jsem zvolila ambulantní porod. Což znamená, že jsme šli hned po porodu domů. A, takže Ida se narodila ve dvě odpoledne a v sedm večer snad už jsme sedli jako do auta a jeli jsme domů. Adam koupil fo a v devět mm. večer jsme seděli za naším ideálním stolem, jedli mm. jsme polívku a Ida vedle spala, vedle na gauči. Takže to bylo pro mě jako velmi příjemné. Navíc uh, Ida jako adventní dítě takže vlastně to bylo doma jako hezký. Mm. Brzy se stmívalo, takže to byla taková jako nora doma, víš, jako, že to bylo jako takový, už tam byl ten stromeček, všude byly světýlka, hráli nám jako hezký písničky. <laughs> takže my se tak jako, já mám byt, že jsme tak jako propluli těm šesti nedělem, že to pro mě bylo jako hodně pěkný. Ale my, pro mě, si myslím, že to hodně souvisí s tím, že jsme byli od prvního dne doma. Mm -hmm. Že jsem tam neměla žádný, uh, vlastně žádný takový ty jako mech momenty, kdy mi někdo do toho kecá, někdo mi něco říká, já nevím, jo? že vlastně to hned od začátku bylo, že jsme si podle mě všichni tři frčeli jako na nějakých hormonech, že to bylo jako krásný. A mě přijala máma asi na tři týdny, se mi druhý den přivezla prostě hrnec vývaru, takže na mě jako mm. velkou podporu jako z té rodiny rodinné stránky. A pak byly ty Vánoce, když všichni říkali, jo, vy máte ten nejhezčí dáreček už přece, mm -hmm. jako od listopadu. Takže pro mě to bylo fakt moc krásný. Vlastně mě Adam byl dlouhou dobu doma díky tomu, že byly Vánoce. Takže my jsme v podstatě celou tu dobu strávili spolu a myslím, že jako ten masakr přišel až potom, <laughs> když už jsme byli jako sami dvě, mm -hmm. víš, že to najednou už opadlo, tady ty hormonální vlny. A... Pamatuješ si první moment, kdy jsi s ní zůstala takhle úplně jako sama? A teď nemyslím jako mm -hmm. hodinku, kdy někdo jako kam odešel, nevím. ale jako ten první den nebo nějaký další čas. Hele, asi už tolik ne. Už to pryč. Jo, myslím, že to je pryč. No. To je jako první pusy a tak jsem si říkal, že tady to by mohl být ten první moment. Jo. Dobrý, děkuji za mateřství. Já bych šla ještě kousek dál a zase se dostala na nějaký jiný téma. Mě ještě zajímá ty a Instagram, mm -hmm. protože pro mě je to furt taková novinka, ono to netrvá tak dlouho, ne? Nebo jakoby tak... Rok je to teďka. Už je to rok. Mm -hmm. Teďka je to rok. Sakra, 2020 projel takhle. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Co tě k tomu vedlo? Upravit si, vyladit si svůj feed a začít jako <laughs> opravdu jako beřejně uh... Nějak klásat, že láská dovednost. No, tak nějak. To je hezký. Hezky jsi to řekla. Sama. Hele, no, pro mě to byla nějaká reakce na jiné profily. Uh -huh. Protože můj pocit, jo, tohle je čistě moje osobní, že já jsem vnímala, jak nás jako na psychologii do nás hodně valili etiku. A já si myslím, že to vlastně správně, jako zpětně to vnímám, že to v podstatě možná byl ten nejdůležitější aspekt toho našeho učení. A s tou etikou souviselo takový to, že se jako nemůžeš, já vlastně nevím, jestli nám to řekli, jo, ale to jsou ty moje dojmy, co mm -hmm. jsem se z mm -hmm. toho odnesla. jako nemůžeš se propagovat, protože děláš službu lidem, neděláš jako, neděláš vlastně jako produkty, mm -hmm. jo, ale nemůžeš to prodávat, vlastně ty tady seš a oni mají přijít, mm -hmm. jo. Um, Neexistují žádné univerzální pravdy, ty věci jsou prostě jedinečné a výjimečné. A ty musíš respektovat tu jedinečnost a odlišnost každého klienta, každého problému, každého vztahu. A já mám pocit, že to tak jako máme hodně v té naší um, jako akademické nebo kolegiální obci, řekněme, mm -hmm. jako mezi jinými psychology a psychoterapeuty. A v průběhu těch jako deseti let jsem pozorovala, jak se jako objevila vlna všech nadšenců. Ale nemyslím to zlé, vlastně. Já si říkám, že to je jako skvělý, kolik lidí jako se nadchlo pro psychologii, nadchlo se pro nějaké kurzy, nadchlo se pro koučování, nadchlo se pro mentoring, pro facilitaci a tak. A, ale vlastně to, co mi přijde, je, že tam chybí tady ta etika. Mm -hmm. Taková ta, ta jako pokora ve smyslu, že to je něco, v čem se musím dlouhodobě vzdělávat, něco, v čem musím mít tu komplexní uh, přípravu, že tam mám mít ty supervize, že tam mám mít někoho, s kým to diskutuju, že neustále chodím na výcviky A že mám pocit, že toho tam jako není. A chápu to, protože tam je to začátečnické nadšení. Jako kdyby se zbavila s mojí mámou o tom, jaký byl pro pronik, můj prvák na psychologii, tak ti řekne, že děsnej, mm -hmm. Protože jsem chodila každý druhý víkend domů a říkala jsem, co všechno děláme špatně jako rodina, co podělala oh. ona jako máma, mm -hmm. co podělal můj táta, tjo, prostě jaká je paměť a tady toho jsou emoce. Jo, a Myslím, že jsem byla jako nesnesitelná, mm -hmm. protože jsi toho plná a najednou máš pocit, že tomu všemu rozumíš. Mm -hmm. A že trvalo celý ten, celý ten magisterský program a celý terapeutický výcvik k tomu, aby se člověk vrátil zpátky do té pokory a řekl si, hele, nemůžu, jako, nemůžeš kázat vlastně, jako můžeš o tom mluvit, ale pořád by to mělo být nějak odmítnutelný, mm -hmm. aby se každý v tom našel tu svoji, aby se o tom mohlo už tak ostatní distancovat bez nějakého pocitu viny právě. A jako, asi to bylo tím, jako koho jsem sledovala já, ale najednou jsem měla pocit, že ten jako Instagram je plný různých jako Instagurů, mm -hmm. co říkají, že musíš dělat uh, jako ranní meditaci a musíš prostě se otužovat, že je teďka hit, a musíš prostě mít vykuřovadla, a musíš prostě si psát deník, a musíš dělat tamto, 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 tamto. A když to všechno dělá, budeš dělat, tak budeš happy. Mm -hmm. A já jsem si vlastně říkala, aha, tak asi jsem cítila, jak to ve mně jako budilo nějaký vztek. Mm -hmm. Jsem si říkala, tyjo, tak já tady jako studuju, vlastně platím si jako drahý výcviky, abych jako opravdu dávala tu nejlepší možnou jako službu, kterou dokážu. A pořád vím, že tam ještě nejsem a pak se někdo objeví a takhle to jako jo, jo, jo. propálí a tu, tu čáru. A vlastně jsem si tehdy řekla, já nechci jako být z toho zahořkla. Já to vlastně, protože mi přijde, že to byl ten hozený vlastně, ta hozená jo, rukavice, rukavice. Mm. k tomu, jako tak to pojďte dělat jinak, pojďte dělat vlastně jako tak, jak si ty myslíš, je správně, otázka jestli je. Jo, ale to mě vlastně k tomu vedlo. Takže jsem si říkala, OK, pojď to teďka nějak dělat, pojď to zkusit. A myslím, že se v tom jako pořád ještě hledám, co jako je dobře a co ne. Mám tam jako hodně otazníků, hodně nějakých pochyb. Mm -hmm. a hodně dlouho jsem řešila, nakolik to má být čistě odborný profil a mám třeba jenom prezentovat nějaké jako výsledky výzkumů nebo nějaké jako různé teorie psychologické a tak. Nakolik to má být můj osobní profil. Hledám si tu cestu někde mezi tím, protože v tom vnímám i tu přidanou hodnotu. Ale to, co já vnímám jako to gro, co se snažím hodně komunikovat, je, tohle všechno je vlastně prevence. Mm -hmm. Tohle všechno něco, jde je fajn to vědět. Existují možná nějaký best practices, jako data něco říkají, říkají něco různí odborníci z různých oblastí. Nějak detabuizují uh, vlastně párový poradenství, párovou terapii, protože si myslím, že ta je ještě jako v ranějším stádiu té uh, detabuizace než individuální terapie. Takže o tom všem mluvím, ale pořád se tam snažím říkat. Jestli vás jako tenhle příspěvek naštval, tak to neznamená, že je s váma něco špatně. Nebo to neznamená, že to máte dělat jinak. Jo, už tam pořád snažím říct, tohle je jako jedna část, a pak mm -hmm. je tady celá ta další část, intervence, a to je to, jak to máte vy. Mm -hmm. A tohle má být jenom nějaká inspirace, jenom nějaké ochytření, nějaké pozbuzení. Ale jestli vám to nesedí, zhoďte to ze stolu a vykašlete se na to. Mm. A to si myslím, že je něco, co mě před tím rokem na tom Instagramu chybělo. Jo. A pomohlo ti to nějak profesně, vlastně tady ten... Jo. O, o, jo, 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 myslím, že se jako vlastně ozývá hodně lidí, že jde vidět, že to nějak jako s lidmi rezonuje. Já jsem teďka vlastně v rámci toho, že to je rok, jsem teďka dělala takovou jako reflexy, no vlastně jakých témat, jako jaká témata jsem volela, jaký formáty jsem volela, ptala jsem se na to teďka lidí, co by chtěli mít. Mm -hmm. Já to já, pro... vím, já no, právě, sleduješ. Tak to bylo hodně i pro nějaké jako ze zvědavosti vlastně, co, co lidi chtějí. A ty reakce byly vlastně skvělé od těch lidí, mm -hmm. že že se vlastně hrozně rádi, že to takhle dělám, že jsem měla pocit, že jim to dodává tu podporu a tu chuť se snažit. A vlastně, když jsem si jako tohle uvědomila, že tohle ti lidi vrací teďka zpátky, že tohle si odnášej, mm -hmm. tak jsem si řekla, amen, to je jako splněný, to je vlastně to, co proč jsem to začala dělat. A spatřuješ na tom naopak něco jako nepříjemného? Bere ti to čas? Nebo jak dokážeš si jako nakládat se svým Instagramovým životem? Bere to hodně času. Bere to hodně času. A... Ale zase si říkám, že to je nějaká jako částečně investice do, nějakého, jako, do nějakého mého jména. Do nějaké jako, kredibility a na druhou stranu je to i investice do té společnosti, no, protože vlastně občas přijde, že se, občas se ozve někdo, komu je 16, 17, 18. Já mám věkovou skupinu větší, vlastně starší, mě sleduje především lidi 25 až 35, což si říkám, že vlastně už jako asi i to gro, na, na, které já cílím, ale sem tam se ozvou prostě lidi pod 20 uhum. a píšou, Neuvěřitelně zralý věci, uhum. kdy se vlastně ptají a říkají: mě na tom vztahu hodně záleží, si to dělat dobře, nevím, jestli tohle je jako dobrý. Jo? A říkám si, že to je vlastně skvělé, že to otevírá to přemýšlení nad vztahama, uhum. nad tím, jak to máme. A není to jenom o partnerství, ale to je to přesně o tom, jak to mám s rodiči, jak to mám s kamarády, jak to mám s dětma, jo, že vlastně to najednou vytváří prostor pro to o tom přemýšlet. Uhum. Takže si říkám, že to za to stojí, za ten čas. Mm, ale třeba teďka už jsem si říkala, že chci mít rozhodně jako jeden den z víkendu, který je 100% offline, kde to prostě neotevřu, protože to potom žere hrozně časno, tam hodně zpráv, hodně reakcí a já tam mám ten pocit, jako měla bych jim odpovědět, jo, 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 jo. dlužím jim to. Jo, jo. Jo, takže abych se vlastně v tom nějak zabezpečila já, tak se hmm. to teďka snažím udělit. Ty jsi říkala teď, že ti píšou lidi pod 20, 16, 17 měsíc, tak u toho napadlo, co tvoje první láska? Mm -hmm. Jak, to, jak jsi to prožívala a jestli to je něco, co ti do, do budoucna třeba formovalo potom tvůj přístup jako mm -hmm. k tomu, kým budeš, co budeš dělat a jak ty přemýšlíš nad vztahama. Jo. Máme takovou partnerskou hru s Adamem, že, uh, se mluvodu, že uh, jsem nikoho jiného předtím neměla. Aha. <laughs> Sorry, Adame. <laughs> tak já mu řeknu, že se na tohle část nekouká. Dobře. A Takže vlastně jsem o tom docela dlouho nemluvila. <laughs> Takhle to a moje první láska byla fajn, uh, jsme spolu byli rok a půl, takže na první lásku mi přijde i jako docela hezký čas, že už jsme tam tam jako i něco jako zažili. A kolik ti bylo? Uh, bylo mi 16, uh -huh. bylo mi 16, do 17 a půl vlastně, no. A potkali jsme se na koncertě Vypsaných fixy. Oh yeah. V Ostravě, ve fabriku, v klubu, takže to byl jako hrozně skvělý koncert, bylo to jako dobrý začátek. A pak jsme zjistili, no věděli jsme, že jsme jako ze stejného Gimplu, takže to bylo jako jednodušší, ale ta, ten, no, začalo to tam. Takže jsme potom poslouchali Fixu a jezdili jsme na koncerty a trávili jsme čas. Mm, hodně jako i u sebe doma, že naši rodiče oboje, rodiče byli hodně jako podpůrní a věřili tomu vztahu, takže to bylo vlastně moc prima. Myslím říct, že jsem měla takový jako pěkný, m, pěknou primární zkušenost, která mi mm -hmm. říká, že ty vztahy můžou být moc hezký. To jo je super. A... No a ty další vztahy byly nějaký, nevím, to já nevím, do jaké míry tady chceš hrát hru, do jaký míry ji hrát nebude. Um, zajímá mě jenom spíše, jak ti to jako ovlivňovalo, to, co jsi studovala, plus ty vztahy, jestli to jakoby mělo na sebe mm -hmm. nějaký vliv. Já jsem tady to hodně na sebe práskla už při prvním formátu ImproTalks, které byly v celé Ty jsi mluvila sama. Jo, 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 hmm. tam to pro mě byl velký výstup uh, jako z komfortní zóny, ve smyslu nějakého odhalení. Ale jo, já si myslím, že jsem, já jsem měla v podstatě jedna, dva, tři, a dáme mu čtvrtý vztah, jako ten, který považuji za vztah. A promiň, Adame. <laughs> a vlastně ty m, první dva mám pocit, že bych si nafackala zpátky já sama sobě asi. Mm -hmm. Že jako jsem možná byla příliš náročná, příliš jsem jako to hrotila v mnoha věcech a to jsem ještě ani to psychologie vlastně nestudovala. A naopak pak mi ta psychologie pomohla si v mnoha věcech to jako udělat nějak jinak, zjistit, že si to můžu zařídit sama, mnoho věcí z toho. Mm. Víš, že jsem přestala jako dávat takovou odpovědnost tomu druhému za tu moji spokojenost. Toho jsem se učila. A ten, vnímám, že ten třetí vztah, třetí vztah byl s, s cizincem. Měli jsme tak na dálku, takže ten třetí byl takový pro mě experimentální ve smyslu vyzkoušet si mnoho jako jiných věcí najednou. A mám, takže byl hodně jiný oproti těm předchozím dvěma. Myslím, že i, i logicky, právě protože já jsem si mezi tím druhým a třetím dala několik let pauzu, kdy uh, jsem jako hodně řešila, kdo jsem já vlastně, mm -hmm. co chci dělat já, kým chci být já, jaký chci mít vztah já. A přijde mi to hodně důležitý v životě člověka být sám a naučit se to. Takže mi přijde, že přirozeně na základě tohohle, téhle zkušenosti, přišel úplně jiný vztah s úplně jinou dynamikou, s úplně jiným vlastně nastavením, protože už to odráželo to, že já jsem byla už někde jinde. A to byl pro mě jako dobrý vztah v tom, že jsem se tam vlastně teda opravdu našla, že jsem zjistila, jakým vlastně v tom vztahu chci být. Um, ale vlastně to jako Hodně ztroskotalo na tom, že jsme to neměli stejně a že mm -hmm. jsme každý byli úplně z jiného prostředí. A myslím, že ta dálka, jako že, že tam jsem pochopila, že vztahy na dálku jsou jako velmi náročný téma a že vlastně pořád jako mám velký obdiv pro lidi, co to dokážou, co vlastně našli ten způsob, jak to udělat dobře. Tak jo. Hmm. Tak já ti děkuji za rozhovor. Tak jo. Vás, milí diváci, nevím, kam se mám teď dívat. Vás, milí diváci, zbud na Instagram Elišky. To je Eliška.Remešová. Je to tak. Díky. To, to když zadáte, tak to rychle najdete. Je to taková oáza v tomhle divném období. A já se budu těšit na nějaký další rozhovor, který tady společně v těchto báječných křeslech s oprášenou budeme zase natáčet. Díky moc, Paj. Taky díky.